Ahojky krásky, vítáme vás u dnešního videa a dneska opět rozbalujeme. Asi to bude nějaký special, nevím, silvestrovský box, nevím vůbec, co v tom je, protože ten prosincový vlastně už dorazil, takže tohle bude nějaký special. Bude bordel. Vybírej. Tak já beru. A je tady tuc originál, co víc k tomu říct, ty jsou dobrý. No to není. Ne, jsou úplně ty obyčejný. No nic, tak já mám tady Ricola, to jsou ty bombóny, ty můžou být asi výborný, protože jsem ještě neskoušel. Si dáš. Takže já ochutnám, nevím jak ty nejsi. Nechci, to nechci. Chci ochutnat. Já tady ty blinkový moc nemusím, ty Ricola mě nechutné. Mě Ricoli hrát. Asi mimo záběr. Dobré. Tak, já vezmu, to je. Co tady mám, je to horký nápoj s příchutí černého rybízu a to druhé je brusinka. Tak to určitě vyzkoušíme, to vypadá dobře. To je nějaký jako doplněk stravy, že tam jsou vitamín C, zinek, echinacea a acerola. Já nevím, jak se to čte. Taky nevím. Asi blbě to čtu, určitě blbě, ale už nemůžu se bavit vzpomenout, jak se to čte. A tady je brusinky, vitamín C, zinek, takže nějaký doplňky. Tak, já mám tady malou čokošku. Ne, je to asi taková ta čokoláda, taková ta dětská, až čtverečka, vůbec nevím, jak to může vypadat, nikdy jsem to neviděl. Žirafa Líza. Mléčná čokoláda pro děti, tak dětská čokoláda. Tak krásná, takhle je tam žirafka. Zaostřete žirafku. Žirafka, krásná. Co znamená? Ne. Co jsem říká, jsem říkal. Každá je to nějak. Na plátky to máš, to je to. Je taková stroj. Dále tady máme korunní k vínu, přírodní minerální voda, neperlivá, takže asi voda, obyčejná voda, takže tu k vínu, pozor, je to k vínu, jediná certifikovaná minerální voda, je to voda, takže asi tak. Ochutnáme vodu. Ne. Jak může chutnat voda? No já tě nevím, ale jako voda. To bych nečekal. No. Tak, já beru... Sýru. Jupí, horká švestka se skořicí. Vyzkoušejte jako horký nápoj. Šťávu jsem ještě nikdy neskoušela jako horký nápoj. Taky ne. Tak to bude zajímavé, chceš to rozdělat? Ne, ještě sýru. Horký nápoj. To je na... Aj. A to spíš jako sirup, ne? Sirup, ale zkuste jako i horký. No tak to nalij sirup a zalij horkou vodou. Ten teďka nebudeme otvírat. No, to asi nechce. Tak. Vytáhnu asi obojí. Já si z toho tady dostanu nějak z těch bublinek. Tak. A já tady mám takový malá vínečka. Ten název budeš mi muset pamatit, protože nevím, jestli to přečtu dobře, Rotkäppchen. Jo, Rotkäppchen. Nevím, jestli jsem to zvládl teda dobře. Snažil jsem se, takže jsou to jedno je bí... Nevím. Demisek. Šumivé víno bílé, polosuché a toto je... To je německý, jo, tady. Růžové šumivé víno. A tady to je hrozně hezká lahev, jak je to takový kouřový, hezký. Takže to se určitě bude hodit. Se nevím, kdy to budem pít, když už je po Silvestru. Jo no, ono to mělo přijít před Silvestrem, ono to sice jako přišlo, ale na poště to vlastně, oni to tam dávají až někdy prostě večer, že to tam je až druhý den a v sobotu byl právě, přišlo to právě v pátek a v sobotu jsem si to ráno nemohla vyzvednout, protože měli zavřeno kvůli Silvestru. Takže nic. A poslední věc, ne.
naše velice oblíbená premiová tofu paštika, patifu. Tyhle nám nikdy nechutnaly, jako to určitě ne. Delikates, ale určitě ho vyzkouším a uvidím, třeba bude nějaká dobrá. Jakou máš delikatesa? Delikates. Jemná chuť masa a cibulky. Masa? No, ale jsou tady i horší, třeba bazalka česnek. A česný. Tak já si to teda načinám. Zkus, ale tady je horší, třeba bazalka česnek ve středomořském stavu. Tam by se to ztratilo zrovna. Nevoní úplně špatně, jen tak trošku jako chemicky, no. Zhlívou, z výraznou chutí zdravé houby. To nemyslím. Taky strašně slaný. Ježíšmarja. Možná k nějakému pečivu to nebude tak ošklivý. nevím, tomu jsme nikdy jako na chuť nepřišli, tady tomu petifu. Ať to tam byla jakákoliv příchuť, tak ne. Ale tahle z nich asi chutná zatím nejví. Já nevím, kterou jsme ještě měli tak petifu. S bylinkama jsme měli. Takovou... Jo, bylo tam něco tady to možná. Ta bylinková, ta byla. Jsme neměli, ale já nevím, jako ani jedna mi nechutnala. Taky ale tohle není tak jako nejhorší, ale jako moc dobrý to teda není. No, takže to byl celý boxík, ani tady není žádný popisek tentokrát. Takže nevím ani vlastně jakože... Nevíme, co to je, takže je to asi nějaký special silvestrovský box, či co. Přesně tak. Takže děkujeme Brennuzu, všechno vyzkoušíme. Si už je po silvestru, ale myslím, že jako to nejsou až tak úplně silvestrovský věci, že se to dá vypít i během roku. Jo, tak to víno se taky dá během roku. Tak si to můžeme schovat na nějaký, nevím co. Na narození. Bude Valentín. Na Valentín. Na Valentín si to schováme. Takže to nějak využijeme. No, takže tohle byl celý nějaký brand news. A nevím, jak bych ho hodnotila. Jako hodí se to, ale není to úplně jako pecka. Taky to není jakože novinkový asi, no. No je to asi jenom na ten Silvestr jako nějaký bombony. Ještě nějaký takový redustky. Skleničky voda, víno. No, nevím, jsi mi chutnala ta čokoška. No, já se těším třeba na to tuc. Jo, tak tuc je dobrý, jako. A ty bonbony, ty taky nejsou jako špatný, oni sice jsou bylinkový, ale mě ty bylinkový pomáhají. Jo, mě teda na tady tohle, to moc nejde. Oni jsou dobrý, jakoby, když má někdo, bolí ho v krku, ne. Ale tuc, ty jsou prostě super, jako, na tuc není co zkazit. No a ten horký nápoj, ten bude taky dobrý, protože zkusíme, je to jako, sirup. Je to takový zvláštní, jako dělat si vlastně horký sirup. No, to nikdo nevěděl. No, takže jsem zvědavá, jako určitě to vyzkoušíme. Tak tohle bylo celý video, doufám, že se vám líbilo a my se těšíme zase u nějakého dalšího. Ahoj. Čau.